o Pokémon Minecraft a tedy začíná brána do Pokémon světa. Tady je něco napsáno, ale já ještě neumím to. Jak se tomu říká? Neumím číst, tak trochu. A tady vidíte, že můžete mít Pokéball míčky nebo takhle hambáče. A zvlášť to je nová verze. A tam mám takový maják. A obzvlášť se tady dají stavět Pokémony. A můžete si dát třeba hambáč nebo kuličku na hlavu. A to ani nevím, co se tady zjevilo. A znáte toho kluka, jak loví Pokémony. Tak normálně tady jsem postavil barák, já nevím, jestli to je úplně přesně, jak to je, ale já nevím. A tady jsem udělal údolí vesničanů. A tady je ta hra na Pokémony. A tady mám zakoupenýho Pokémona, toho hnědý Pokémona. No, já na něj rozsvítím. Pojď, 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 pojď. No, a my se už vrhneme na Minecraft Pokémon. Takže to tady zacpem. Hop. Tady máme robu, tady prodávám věci. A vzáš přístavu nahoře je restaurace. A v této baráku já bydlím. A jsem tady něco přepnu. Tak. Máme to. A teď se podívat do našeho baráčku. Tady máme televizi, která je docela směšná. Kde jsem tam dal kostku. No, co tady dělá zvedře, ježišmarja. Aha, návštěva. No, to. Tady mám postel, tady mám hambář, tady mám pokémoníček. Tady mám trochu s věcma, ježišmarja. Zatím tam mám jenom píble. Jasně, to je, jako jsem dělal já. A teďka se mrknout na naší výstavu. No, tak pojdem, tak pojď. Tady má elektrárnu, tady máme vodu, ale za tu čáru se nesmí, jak spadneš do vody a už se tam nikdy nenajdeš. No a tamhle ta hra, jak jsem říkal. Tady je enchant kniha, tam někde je portál. A tady je ten maják. No a teď jde nohou, tam jsem měl banku míčku, tady to máme. A tady mám banku míčku. A tady je není žádný, ani jeden míček. Že tady je to úplně na prd. Že tam se budu skládat Pokémon, kdyby jsem nějaký našel. Já právě mám vajíčko. V kterým? Oh. Ten Pokémon je hezký. Ten Pokémon je hezký. Vážně. A tady můžete mít vajíčka takových těch vesničanů. Ale já mám takovou verzi. Já jsem říkal, že jsou to Pokémony. Já jsem chtěl podvíst, ale tohle to je úplně super. Vidíte ty villagery, jak lítají. To je krása. Ale já ani nevím, co to je. Protože měly to být villagerové. A jako to já to nechápu, nejdou mi tam ale shellfish. Letající shellfish červená. Tak to je taky villager, prosím vás. I ten modrý, i to modrý vajíčko. Takže to je to žluto-bílý. Tak to je letající villager, a ten modrý je. To je ten modro. Světle tmavě modro, tak to je ten z jižního pólu a ten červeno-černý, tak tmavě červený a černý, tak to je ohnivý villager, ale jako tady je to úplně super. Co to je? Ale podívejte se, jak tady lítají ty villagerové, ježišmarja. Já používám jako Pokémony.
Že jinak je to dobrý. Tady máme bask, tady máme zebřík. A teď se jdeme vykoupat. Ne, kecám. A vidíte, že já to mám v Minecraftu. Takže, ne. Ježiš Maria. A vzáš, já jsem si tu verzi navolil v krumpáči. Takže se nemáte divit. A teď jdem do našeho obchodu. A tady máme toho našeho Pokémona. Tady má holičku, ale já nevím. Tak, je to hnědý Pokémon. Hodně divný. A tady máme takhle naši obchodárnu. Tady prodávám. Tady to jsou moje peníze, někdo mi platí diamantama. Tady prodávám věci. Otazník je nejlepší. Tady mám pokébolmíček na okrasu. A tam mám portál do pekela. Jsem zkoušel tam dávat villager, ale nějak mi to nešlo tam dát ani modrýho, ani červenýho. Ale v tomto světě se mi to povedlo. A vidíte, že já jsem tady udělal na okrasu sníh. A jsem toho modrýho zkusil dát na sníh, ale nefungovalo to. Takže, ale my se jdem podívat. Tady vám ukážu obrázky. Tady, normálně hambáč a kulička. A jestli nevíte, jak se to tam dává, tak jste to měli vědět před rokem. Protože jako to je ten Minecraft má skoro každý. No. Tak to je asi vše. Ne, to není vše. Ježišmarja. A to je, ukážu ještě Minecraftový bludiště. A to se používá takhle. Jako máš nejčistové. Jo, přesně tak. A když tady žádnou představu nevede. Je tohleto. Ale to bude uhrožena teďka. Takže víte, jak tady jak tady dělat věci. A tady máme rozbitý letadla. Tady nějaká továrna. A mělo to být letadlo. Tady je letadlo. A tady vidíte, že má poplach. No a my se jdem podívat teďka do letadla, tady máme sedačky, že proč jsem mě dal od sebe. No to nevadí. A teď se jdem podívat do pekla. A tam taky budu vejžrové, protože já jsem je tam dal. A o čeho používám jako Pokémony? Docela jsou dobrý za Pokémony. Hodně dobrý. A tím myslím dobrý, myslím úplně dobrý. No a mi se to sekalo teďka, to krásný. Kam jsem utekl, ježišmarja? A tady jste. Tady máme naše Pokémony. Proč mi zase musel ulítlo? Ne. Ježišmarja. Lehněte. Ježišmarja, lehněte. Vy neumíte stát. Tak počkejte, já vás trošku zdržím. Protože teďka jsem tu nějak vypnul z ničeho nic a nevím jak. Takže počkejte. No a nám se to zatím načítá, co úplně hrozný. To víte, náš Minecraft se úplně seká. Tak dělej Minecraft. Konečně. No a jsem trošku zdržel, ale bylo to dobrý. No a to je asi vše. Tak bye bye.